Takže vážení spoluobčané, dámy a pánové, vítám vás v mém pořadu Čau lidi a samozřejmě začnu s očkováním. Ano, i minulý týden jsme zrychlili. Zrychlili jsme o 5,5% a podařilo se nám konečně naočkovat 100 000 lidí. A to třikrát za sebou. A znovu opakuji, že jsem mluvil o kapacitě, ale teď už je to realita, takže očkujeme až 100 000 denně. Očkujeme na doraz Pfizer a udělali jsme pořádek v těch dodávkách a rozdělení mezi praktiky a očkovacími místy. To znamená, že AstraZeneca a Janssen jsou jenom u praktiků. Tam se čeká na druhé dávky a Moderna se doočkovává na očkovacích místech. Co je dobrá zpráva, že mladší věkové kategorie projevily relativně velký zájem. Čeká tam na první očkování 168 tisíc věkových kategorií 30 až 50. A na také toho jsme se rozhodli, že otevřeme už veškeré věkové kategorii, to znamená 16 až 29 let. A to je počet lidí 1 485 433 osob. A tuto kategorii pro registraci otevřeme ze čtvrtka na pátek, to znamená z 3. na 4. června. Je dobře, že se ještě doregistrovávají lidi ve věkové kategorii 30+, a že je tam velký zájem. Já bych chtěl znovu poděkovat všem našim zdravotníkům, chtěl bych poděkovat praktikům, chtěl bych poděkovat krajským koordinátorům, praktických lékařů, chtěl bych poděkovat hejtmanům, zkrátka vojákům, všem, kteří očkují, no a samozřejmě vám všem, kteří se chcete nechat naočkovat, protože to je skutečně to zásadní. Takže moc děkujeme za to, moc děkujeme za ten zájem a my samozřejmě podle projeveného zájmu budeme se snažit ještě přesvědčovat lidi, kteří na tom očkování nebyli. Dnes se naočkuje i moje paní, dostala první termín, budu ji podpořit, tak se mi nějak ukecal, aby šla taky příkladem, jak jsem šel já jako jeden z prvních. Ohledně covid pasu, protože samozřejmě blíží se léto a my jsme aktivní a jsme mezi 5 zeměmi, které pouští QR kód založený na evropském standardu. Toto by mělo začít v Evropě od 7. června. Znamená to, že všechny země, které se stotožní s tímto projektem Evropy, tak budou zahrnuty a vy budete moci používat tenhle certifikát, který od 7.6. si můžete, respektive naši občané od 1.6. a cizinci od 7.6. si můžete vyzvednout na portálu očko.uzis.cz. Co se týče pravidel používání v České republice, tam vláda zítra bude projednávat úpravu toho zákona, který už byl ve sněmovně a bylo by dobré, aby pan ministr zdravotnictví oslovil i opozici, aby jsme si vlastně to vydiskutovali vzájemně, protože je to důležité, aby zkrátka z toho nevznikl nějaký politický problém, aby jsme se všichni stotožnili, jakým způsobem a kde u nás doma tento certifikát používat. Takže znovu děkuji všem, kteří se chtějí očkovat. Zabráníme tím šíření koronaviru, jenom chci připomenout, že ten koronavir je tady stále mezi náma. Dobře víte, že vlastně nejvyšší správní soud rozhodl o uvolnění kvázi téměř všeho od zítra, takže prosím vás, buďme opatrní, není to ještě za námi, jsou různé mutace, které se šíří po světě, takže bylo by fajn, aby to tentokrát dopadlo velice dobře.
Z těch ekonomických věcí jsem rád, že stavební zákon nakonec prošel třetím čtením sněmovny. Jsou tam různé dezinformace. Já bych chtěl skutečně ubezpečit všechny, že ten nový stavební zákon myslí na přírodu, myslí na kulturní památky. Jsou různé dezinformace o tom, co všechno to zapříčiní. Není to pravda. Zrychlí to stavební řízení. Jsme jedni z nejhorších na světě a díky tomuto zákonu se skutečně posuneme dopředu. A jsem o tom přesvědčen, že uvidíme, jak se k tomu postaví Senát, ale že je to důležité a že není dobře, aby opozice říkala, ne, my to teď nechceme, my to uděláme. Měli možnost to udělat v minulosti, neudělali to, takže tentokrát, já myslím, že to je historický úspěch, že se to povedlo ve sněmovně zatím. Ohledně peněz React-EU pro zdravotnictví, já jsem rád, že je takový obrovský zájem. Znovu opakuji, že to není žádná klikačka, že se to nerozhoduje podle toho, kdy se přihlásil, ale paní ministrině Dostálová hledá řešení s hejtmany, aby jsme samozřejmě vyhověli všem zdravotnickým zařízením. Ministerstvo pro místní rozvoj se domluvilo s ministerstvem zdravotnictví, že zdravotníci dostanou odměnu za nasazení při řešení covidové krize, dostanou lázeňské poukazy. Co se týče mé oblíbené téma, moje oblíbené téma jsou samozřejmě důchody. My jsme rozhodli, že pro příští rok navýšíme důchody celkem o 760 korun v průměru. Pokračujeme v plnění našich slibů. My jsme slíbili, že se dostaneme na 15 000, to jsme překonali koncem prvního čtvrtletí. Takže tak, jak jsme udělali maximum pro příjmy našich zaměstnanců, pro všechny zaměstnance, jsme snížili daň o 7%. Mimochodem, pokud jste četli různé média, tak úspory domácností stouply o 300 miliard za covid. Tak by bylo skvělé, aby tyto peníze jsme utratili u nás doma a zase z DPH i dostali do rozpočtu. Takže důchody, naše vláda udělala maximum pro to, aby jsme na naše důchodce nezapomněli. Já myslím, že každý si pamatuje, jak stávající opozice od roku 2009 do roku 2013 nenavýšila ani o tisícovku. My jsme všechno splnili, co jsme slíbili. Já myslím, že si to všichni pamatují. Není potřeba se k tomu vracet. Důchodci jsou priorita pro nás a doufáme, že i po volbách někdo na důchodce myslet bude. Pokud my tam budeme ve vládě, tak určitě to bude nadále pro nás priorita. Zahradkářský zákon, opozice se mi vysmívala, že proč jsem ho prosazoval. No protože je to důležité a po 20 letech mají konečně zahradkáři zákon. Proč? No protože když si vezmeme například v Praze, měla Praha v roce 2008 450 zahradkářských osad a územní plán počítal jenom ze 112 teď. Takže všude se to znižuje, dokonce v Brně schvalují územní plán, který počítá se zrušením 50% ploch zahradkářských osad. A my starší generace si pamatujeme, ještě když nebyly řetězce a dneska máme všichni pocit, že všude je dost potravin, ale tak jak byl neočekávaně, přišel vír, tak doufáme, že tady se nic nezmění, ale my jsme mládí chodili do zahrad. Chodili jsme, pracovali jsme celý rok v zahradě a potom jsme zavařovali, dělali jsme kompoty, marmeládu, džem, ano, a měli jsme z toho obrovskou radost. Takže sebestačnosti, potravin, to jsme bohužel díky našim tradičním stranám po revoluci propásli, takže tady je šance podpořit naše zahradkáře a jsem rád, že i mladá generace má o to velký zájem. Takže já myslím, že je to skvělá zpráva, že se nám to konečně po 20 letech podařilo, protože už první pokus byl 2001, bylo to zamítnuto, druhý pokus dokonce 2009 až 2010
zavetoval prezident Klaus. Třetí pokus taky nevyšel, takže dobře víte, že jsem urputný, takže nakonec jsme to dotáhli do konce. Byl jsem na výjezdu a byl jsem zase mezi lidma, bylo to skvělý na Moravě, jako slivovice, vínko, koláčky, moc jsem si to užil a samozřejmě Baťa, Baťův kanál. Takže jsme rozšířili rekreační přístav Veselý nad Moravou, Baťa je samozřejmě legenda. Já myslím, že Karel IV., Tomáš Garrigue Masaryk, Baťa, to jsou ty jména, nejdůležitější jména naše historie. A chtěl bych poděkovat ředitelství vodních cest Povodí Moravy, městu Veselý nad Moravou a samozřejmě obecně prospěšné společnosti Baťův kanál, že tuto investici, u které jsem byl v lednu 2020, dokončili a že ten plán, který jsme stanovili, že budeme investovat dalších 12 velkých investic do Baťovou kanálu ve výši 2 miliardy, se nadále bude realizovat. Takže i v rámci krize jsme nezastavili investice. Naopak, my říkáme, že se z krize proinvestujeme. S panem Havlíčkem jsme v podstatě dořešili, a bylo to na vládě, Národní plán obnovy obsahuje 41% zelených projektů za 82 miliard. Já myslím, že my se nebojíme těch zelených řešení, ale samozřejmě nesmí to zásadním způsobem ohrozit naši ekonomiku a zaměstnanost. Takže rozjíždíme podporu elektromobility, připravujeme gigafactory, míříme k nízkoemisní energetice, zrychlujeme útlum uhlí a myslím, že v EU jsou všichni nadšení a já jsem o tom mluvil v Evropské radě v pondělí a pan Havlíček ve čtvrtek. My samozřejmě bojujeme za navýšení modernizačního fondu o desítky miliard, aby jsme jako jedna z nejvíc průmyslových zemí na propočtu na HDP, aby to bylo fair, aby ty vlastně peníze byly rozdělené spravedlivě. My jsme jedni z nejlepších v třídení plastových odpadů a recyklací, takže tam taky jsme dokonce první evropské pětce a patříme ke špičce v třídení plastových a papírových odpadů a tam je to důležité, aby jsme skutečně ty plasty, které zamořují naši planetu, likvidovali. Takže tolik, co se týče ministra Havlíčka. Paní Schillerová, ano, naše obce, a my jsme včera skutečně měli skvělou společnost, bylo tam plno starostů menších obcí, takže samospráva, obce a kraje jsou ve velmi dobré finanční kondici. Kraje hlásí za 3 měsíce přebytek 3,5 miliardy, obce dokonce 14,1 miliardy. Meziročně se úspory obcí a krajů zvýšily o 31,8 miliardy. A jelikož kraje jsou v rukou většinou opozice a obce taky, tak vždycky, když se nás ptáte, proč je deficit, no proto, protože ty peníze samozřejmě i významnou měrou přistály na vašich účtech. Taková Praha má desítky miliard a vůbec ani ty peníze, zdá se, že nepotřebuje, protože moc neinvestuje. Já jsem v minulosti žádal paní Schillerovou, aby vyřešila takzvanou menstruační chudobu. Ano, asi 70 tisíc našich žen vlastně má velký problém vůbec si nakoupit dámské hygienické vložky, takže vláda to podpořila, paní Schillerová to předložila, 70 tisíc žen, ano, dostane přes státní hmotné rezervy a přes potravinovou banku každý rok až 2 miliony kusů vložek, které budou distribuovány sociálně nejslabším ženám. Důchody, o tom jsem už mluvil, ano, může to, se to zdát populistické, navrhnul jsem, aby jsme zmrazili platy ústavních činitelů. Nevidím důvod, proč by měli mít poslanci a další nárůst platů o 5,9%.
Ano, já si myslím, že do politiky by měli chodit víceméně zabezpečení lidi, ne, aby se živili politikou, jak je to u nás zvykem. Samozřejmě budu napadán, že je to populistické, ale jsem o tom přesvědčen, že to teď není na místě. Protože my jsme samozřejmě znížili daně, tím mají lidi větší příjmy a s nějakým navyšováním platu se z toho důvodu nepočítá. Prominutí DPH na respirátory bude pokračovat, stejně jako záruka COVID+, digitální daň 5%, rozpočtový výbor to doporučil, výhled naší ekonomiky letos stoupne o 3%, příští rok 3,9%, takže vypadá to skvěle, vracíme se do normálu, máme na to, naše ekonomika je velice robustní, myslím, že to znovu zvládneme a zkrátka nevěřte tomu, že zadlužujeme pro příští generace. Já jsem byl ten, který začal znižovat ten dluh, když jsme nastupovali jako ministr financí v lednu 2014, bylo to přes 40%. Minulý rok jsme stále byli níž, než když jsme nastupovali, takže ta opozice, která nás kritizuje, nás zadlužila i v dobrých časech, i při růstu 6%. My to znovu zvládneme, protože už jednou jsme to zvládli a víme, jak na to. Takže přeju vám hodně zdraví, hlavně se očkujte a dávejte na sebe pozor. Ten vír tady stále je. Moc vám za to děkuju.